Tak dneska se budeme bavit trošku o ničem jiným než doposud. Doposud jsme převážně měli formáty pro strukturovaný data, případně minulé formáty pro konfiguraci. A dneska se podíváme na formáty na jiný média a multimédia. No a nepůjdeme nějak do hloubky, spíš to vezmeme přehledově. To znamená, že si ukážeme, co se tak zhruba v těchto těch formátech řeší a jaký formáty existují, jaký jsou v nich základní rozdíly. No a předtím, než se pustíme do, nebo spíš k těm multimédiím, se dostaneme vlastně až na konec přednášky, protože to slovo multimédia, že v sobě zahrnuje to, že těch typů médií je víc než jenom jeden, ale k tomu, aby jsme jich mohli mít víc a pracovat s nimi dohromady, tak potřebujeme nejdřív znát ty jednotlivý, pro ty jednotlivý média, aby jsme věděli, co vlastně kombinujeme dohromady. No a začneme formáty pro grafiku. Tak, když se podíváme tady na ten slide, tak to, co vidíme, jsou dvě osmičky. Ty osmičky na první pohled vypadají úplně stejně, přesto je v jejich reprezentaci poměrně zásadní rozdíl a ten rozdíl uvidíme, když si na tyhle osmičky trošičku zazoomujeme. Jedna ta osmička je reprezentovaná jako rasterová grafika, jedno jako vektorová grafika. No a k tomu, jaký ten rozdíl, se hnedka dostaneme, ale proč tady vlastně žádný rozdíl není na první pohled, tak je proto, že zrovna tady v tom příkladu ta rasterová osmička má naprosto přesně stejné rozlišení jako ten display, na kterém si ji ukazujeme, takže od té vektorové osmičky opravdu takhle k rozeznání není. Ale stačí zazumovat a rozdíl je naprosto zřejmý. Ta vektorová osmička, že se nám přiblížila pěkně a vykreslila, rasterová nikoliv. No a čím to je, si hnedka řekneme. Ale ještě si řekneme předtím jeden takový okrajový případ. Ono i takhle. Při práci s rastery, to znamená grafika, která je vlastně reprezentovaná na úrovni jednotlivých pixelů, to znamená bodů barevných, tak jo, obvykle se tak nějak říká, že vektory se dobře zoomujou a rastery se špatně zoomujou, ale když třeba odzoomováváme nebo zmenšujeme, tak i ty rastery jsou na to docela dobrý. To je pravda jenom určitý míry a to ve speciálních případech a to, když u toho zmenšování těch rastrových obrázků to rozlišení je v násobcích toho rozlišení vlastně toho zobrazovače. Pak opravdu ten zmenšený obraz máme ostrý, pokud to tak není a to zmenšování probíhá nějak jinak, tak stejně dostaneme rozmazanou grafiku. To je jenom na úvod, na takový opravdu no, úvod do rozdílu mezi rasterovou a bitmapovou grafikou. Ještě jeden takový příklad. Tady vidíme obrázek, je to konceptuální model, to už známe, ale o to teďka nejde, jde o tu grafickou reprezentaci. Když se na to podíváme, tak ten obrázek lehce řečeno není moc pěkný. Není moc pěkný proto, že v době, kdy jsem dělal screenshot z toho obrázku, tak zkrátka s těmi rozlišeními zobrazovačů to nebylo tak horký. Takže zkrátka do nějakého článku jsme udělali screenshot tady tohle z toho obrázku. No a posledně se ukázalo, že to samozřejmě byl špatný nápad, protože stačí se na ten obrázek kouknout na lepším zobrazovači, trošku se ho přiblížit, no a už porovnání třeba s tím textem tady nebo tady, že vidíte, že to není úplně ono. Takže tady to je klasický příklad špatný volby reprezentace nějaký grafiky. Tady jsem měl volit vektorovou, zvolil jsem rasterovou, což samozřejmě byla chyba. Opět z toho letmýho pohledu, tady vidíme dvě reprezentace písmene A. Jedna vektorová, jedna rasterová. Takže vektorová, to Ačko má v podobě křivek a čar a bodů, když to rastery jsou jednotlivý pixely. No a tohle je právě ten důvod, proč se třeba zvětšuje, zmenšuje lépe u těch vektorů, protože dopočítat ty křivky lze v libovolném rozlišení,
když to dopočítat ten raster, tak dobře nefunguje. No, takže to byl jenom velice hezký úvod do rozdílu mezi vektorovou a rasterovou grafikou. My se podíváme na to, jak se reprezentuje ta vektorová nejdřív. Tam je zatím situace velice jednoduchá. A když se bavíme o vektorové grafice, tak se bavíme o tom, že máme tvary, které mají typicky nějaké ohraničení. Tomu se říká stroke, mají nějakou výplň, tomu se říká fill. No a jak to ohraničení, tak ta výplň může mít nějakou barvu. No a pak tam ještě můžeme mít text, který má taky font a barvu, a to je v podstatě všechno. Takže celkem jednoduchá záležitost. No a ty jednotlivé tvary jsou opravdu složený z křivek, které jsou buď čáry nebo nějaké křivky, případně nějaké polygony. A my bychom tohle chtěli reprezentovat v nějakým vhodným datovým formátu. My jsme na ní narazili, a to u přednášky, která se věnovala XML-ku, protože se jedná o datový formát SVG, který je vlastně nebo využívá jako hostitelský datový formát XML-ko. No a je to takový webový standard otevřený pro vektorovou grafiku. Příklad toho, jak vypadá jednoduché SVG, tady tenhle ten trojúhelník, který má fialový ohraničení a zelený vnitřek, tak nebo abych byl přesný, tak limetkový vnitřek, tak v tom SVG vypadá taky jednoduše. Je to kořenový element SVG, šířka, výška toho plátna, na kterém se pohybujeme. No a pak tady je polygon, který má tři vrcholy, tři souřadnice, to trojúhelník. No a potom má styl. A ten styl nám umožňuje říct, že ta výplň je zelená, fialový ohraničení a případně jak je tlustý. Zajímavá věc, nebo zajímavost je, že u SVG už je verze 2 ve stavu Candidate Recommendation, ovšem v tomhle stavu, to zná těsně před prohlášením za standard, už je 4 roky, takže tam se ten proces trošičku zadrhnul. Nicméně SVG jako takový už je standardizovaný více jak 10 let. Tak, jiný příklad. Jiný příklad, tady máme takovouhle sadu obdélníčků. Zase ty jednotlivé obdélníčky jsou vlastně specifikované tak, jak byste čekali. Takže je tam nějaký počátek, to znamená jeden z těch bodů, šířka, výška, no a ohraničení a náplň a ta výplň. Tímhle tím způsobem zase 4, ve skutečnosti 5 obdélníčků, protože ten pátý ještě definuje hranici celého toho, tady v tom, tady v té terminologii viewportu, prostě to, co vidíme, ten obrázek. Ta specifikace SVG je ale poměrně komplexní, takže můžete se samozřejmě kouknout, doporučuji, jenom tak jako prolítnout, co tam tak všechno se nachází, ale nám bude stačit, že prostě SVG je formát pro vektorovou grafiku, založený na XML-ku a to je zhruba všechno. Ještě ukážu jednu výhodu. Totiž SVG, protože je založený na XML, tak se dá embedovat přímo do HTML stránek. Čehož se využívá třeba z hlediska optimalizace, když máte stránku, na ní máte nějakou grafiku, nějaké ikonky a podobně, tak máte několik možností, jak takovou stránku načíst. Buď to je to prostě HTML stránka a tam, kde je kus té grafiky, tak je odkaz na SVG soubor. To má tu nevýhodu, že prohlížeč načte tu stránku, najde ty odkazy, začne načítat všechny ty soubory SVG extra, no a zabírá to nějaký čas navíc. Alternativou k tomu je, pokud ta grafika není nějak velká, což v případě takových těch ikonek na tlačítkách a podobně není, tak můžete přímo embedovat to SVG do toho HTML, tím pádem se to načte spolu s tou stránkou a je to rychlejší. Ale má to ještě jeden takový dopad. Tady máme samozřejmě žluté kolečko se zeleným ohraničením. Ale protože jsme v HTML a bavíme se o barvičkách a podobně, tak v HTML pro stylování, že se používá CSS, to jistě znáte, a CSS se dá použít i pro stylování vnitřku toho SVG, protože je to zase založený na XML, to znamená, máme elementy, které se dají cílit z CSS, takže když já vezmu tady tohle z SVG a předefinuju barvičky CSS, tak tohle to můžu udělat. Můžu to udělat jak manuálně, tak samozřejmě z JavaScriptu, takže když byste pracovali s nějakou vektorovou grafikou v prohlížeči, tak právě můžete použít JavaScript k tomu stylování SVG. Můžete například dneska, že je v módě mít světlý režim a tmavý režim stránky, nebo aspoň světlý a tmavý styl pro stránky, no tak pokud používáte SVG grafiku, tak ta výhoda je, že můžete tím CSS pro
světlej nebo tmavý styl ostělovat i všechny obrázky. Takže to je jedna taková výhoda. No a k čemu ještě se dá vektorová grafika použít, nebo typicky je vhodnější použít než rastrová, tak jsou právě všemožné diagramy, grafy, samozřejmě grafika na slidech, no a nebo nějaké inženýrské plánky a podobně, kde prostě je zapotřebí, aby se ta grafika vykreslovala dobře ve více různých prostředích. Typicky teda je to na obrazovce s různým rozlišením a na papíře, takže na tohle všechno se hodí vektorová grafika. Ještě jeden příklad vektorové grafiky, tohle, i když to na první pohled třeba moc vektorově nevypadá, tak to je SVGčko. Kdyby vás zajímalo, jak takový SVGčko vypadá, můžete se podívat, ale je docela velký, má skoro 200 kilo. No a dál, kdyby vás zajímalo, co dál se s SVGčkem dělá, tak různý webové vizualizace, které nějak slušně vypadají, tak typicky jsou založený na tom, že se do téhle stránky generuje SVGčko a to se nějak styluje. Existuje i celá řada knihoven, jedna taková hodně populární pro vizualizace, založený právě na JavaScriptu SVGčku je D3.js. Kdybyste chtěli si zkusit s tím pracovat, tak na předmětu datové vizualizační techniky se s touhletou knihovnou pracuje. No a tady je jenom ukázka toho, že opravdu, když tu knihovnu použijete, máte takovouhle vizualizaci, tak uvnitř stránky tu vizualizaci uvidíte právě jako SVGčko. Tak, v čem se dá SVGčko tvořit? Tak zase, jak vždycky doporučuji, nějaký open source nástroj. Tady v tom případě pro SVGčko existuje Inkscape. Inkscape je open source nástroj pro práci s vektorovou grafikou a jeden z těch formátů, který to umí, je právě SVGčko. Ale taky už jste na SVGčko a nástroje, který ho umí exportovat, aspoň narazili, když jste dělali domácí úkoly, protože třeba Google Drawings nebo Diagrams.net umějí exportovat grafiku ve SVGčku, což je samozřejmě doporučený způsob, když ji třeba embedujete do webových stránek. No ale samozřejmě neexistují jenom free nástroje, existují i komerční v podobě Adobe Illustratoru nebo Corel Draw. Když chcete pracovat profesionálně s vektorovou grafikou, tak tohle jsou ty nástroje, které si můžete pořídit. No a ještě poslední taková zmínka. Z roku 2005 existuje standard pro univerzální 3D, ale je to prostě pro práci s 3D vektorovou grafikou. A tady ten formát, k čemu se dostaneme úplně na konci přednášky, se dá i embedovat do třeba PDFka, takže i pro 3D vektorovou grafiku existuje nějaký standard. Tak jo, tak to by byly vektory. A teď se přesuneme k rastrům. Takže základní věc, co je potřeba si k rastrové grafice říct, je základní stavební kámen a to je pixel nebo tečka, podle toho, jestli se pohybujeme u zobrazovačů anebo na papíře. A není to nic jiného než čtvereček nějaký barvy. Ale když se teda bavíme o pixlech a rastrové grafice, tak si rovnou zavedeme nebo ukážeme nějaký základní pojmy, který se s tím pojí. Takže první základní pojem zcela jistě je rozlišení nějaký rastrové grafiky. A rovnou tady může dojít trošičku ke zmatení, protože když se bavíme o rozlišení, tak typicky nacházíme dva různý pohledy na to, co toto rozlišení je. Jeden pohled je takový klasický, to znamená počet řádek, počet sloupců nějakého obdélníku s rastrovou grafikou. Ale když byste si třeba kupovali mobilní telefon nebo foťák, tak tam pod pojmem rozlišení bude něco jiného a to bude celkový počet pixelů, který má nějaký snímač například. Který vám samozřejmě vyjde z toho, že si vynásobíte ten počet sloupců krát počet řádků, ale když máte jenom ten celkový počet, tak třeba nevíte přesně ty rozměry. Takže to je rozlišení. No a druhá věc, když už víme, o jak velkým obrázku se bavíme, to znamená, kolik pixelů vlastně má, tak se ještě musíme nebo můžeme bavit o tom, jak velká ta grafika bude v reálném světě. No a do reálného světa se rastrová grafika dostane buď tak, že si nějak zobrazíte na nějakém zobrazovači, pak se bavíme o jemnosti nějakého displeje a bavíme se o pixlech na palec. No a nebo tu grafiku můžete vytisknout na papír, na tiskárně a pak tisknete tečky a tím pádem se bavíme o tečkách na palec. Čili tu máme DPI a PPI. Takže v tuhle chvíli
víme o rastrové grafice, jak je velká, kolik má pixelů, případně jaký má rozměry. No a pojďme se trošku víc podívat na to, co se můžeme říct nebo představit pod tím pojmem pixel. Už víme, že to je nějaká tečka, nějaký bod, nějaký barvy. No a teďka, co to přesně znamená nějaký barvy? To může mít samozřejmě víc možností. Tak buď to může znamenat, že se bavíme o černobílém obrázku. Pak v podstatě se bavíme o tom, jestli nějaký bit je nastavený na ano, pak je tam černá tečka nebo ne, pak je tam bílá tečka, může to být naopak. Můžeme se samozřejmě bavit i o tom, že máme nějaké stupně šedi, tam už je to složitější, tam ten pixel opravdu může nabývat celé řady odstínů šedi. Můžeme se bavit o paletě barev, to znamená, že máme nějakou velkou množinu barev, ze kterých si vybereme ty, které budeme používat do palety a ty jsou pak ty, co jsou použity v nějakém obrázku. Některé formáty, ke kterým se dostaneme, tak tohle to používají. To znamená, že nepodporují to, že byste použili třeba všechny barvy v tom daném obrázku. Musíte předem říct, které budete používat a pak je můžete použít. No a nebo může ten pixel nabývat celé škály barev, která je nějakým způsobem vymezena. Když se bavíme o té škále barev, tak si potřebujeme zavést pojem barevný model. Barevný model je vlastně matematická reprezentace nějaké barvy. A takový nejběžnější barevný model, zvlášť na zobrazovačích, jako jsou monitory, telefony a podobně, tak je barevný model RGB, kde tady máme barvu červenou, zelenou, modrou. A bavíme se o takzvaném aditivním, bavíme se o subtraktivním modelu, protože ty jednotlivé složky toho modelu pro ty jednotlivé barvy, tak mají nějaký rozsah a ten rozsah určuje, jak moc by na dané místo muselo svítit světlo dané barvy, aby jsme dostáhli té dané barvy. Takže vlastně ten model ukazuje to, že máme zdroj světla červený, zelený a modrý a svítíme na jedno místo. No a ty intenzity těch světelných barevných zdrojů jsou určeny číslem v nějakém daném intervalu. Takže zdroj, na který svítíme všechny tři barvy v plné intenzitě, tak to místo bude bílé, tam, kde nesvítí nic, tak logicky bude černé. Oproti tomu máme model SMIC, který se používá zejména pro tiskárny. No a ten funguje obráceně. Tady v tom modelu zase máme nějaké složky, které zase mají intenzity v nějakém intervalu, ale tentokrát ty intenzity říkají vlastně, kolik ingoustu dané barvy na to dané místo přijde. A tím pádem, když tam nepřijde nic, tak to místo je bílé a když tam přijdou všechny ingousty, tak to bude černé. Takže to funguje trošku obráceně. Tak to je barevný model. Všimněte si, že se tady vůbec nebavíme o žádných třeba vlnových délkách světla. Vidíme tady jenom vlastně, že to je trojice, případně čtveřice nějakých čísel. Je to opravdu matematický model a ještě sám o sobě nějak moc nesouvisí s reálným světem a právě s vlnovými délkami světla. Když chceme mluvit o reálném světu a vlnových délkách světla, tak se bavíme o něčem jiném a to je barevný prostor. Barevný prostor se typicky zobrazuje na takovémhle diagrámku. Ty osy jsou víceméně umělé, takže nemá moc smysl řešit, co na těch osách je. Ale je to vždycky jakýhle čtverec, ve kterém prostě je vykousnutá nějaká oblast. Tady v tom případě ta oblast zobrazuje všechny barvy viditelné běžným lidským okem. No a to je vlastně prostor barev reálného světa. Tady každá barva opravdu je charakterizovaná svojí vlnovou délkou, tak jak se vyskytuje ve světě kolem nás. No ale zase tam není řečeno úplně přesně, jak se ta barva vlastně reprezentuje digitálně v počítači. Že? Protože v počítači teďka máme ten model, to jsou ty tři čísla nebo čtyři, no a oproti tomu máme reálný svět, kde jsou ty vlnové délky, no a ještě nám tam co si chybí. Takže tohle je barevný prostor, tak jak ho vidí lidské oko. No a když jsme tady v tom reálném světě, tak potom v tom barevném prostoru můžeme mít různé podmnožiny, které se zkrátka dají namalovat jako pod oblasti tady té oblasti viditelného světla. No a tyhle ty různé podmnožiny jsou standardizovány. Jsou standardizovány zejména tím, kde mají vrcholy ty trojúhelníky, pokud ta podmnožina má tvar trojúhelníku tady v tom diagramu,
což jsou ty primární barvy. No a tady se dostáváme k tomu propojení. Že? My máme ten barevný model, třeba RGB, a pak máme podmnožinu, vyznačenou tady s tím třeba trojúhelníkem, v barevném prostoru. No a to, co nám chybělo, tak je mapování z toho barevného modelu do toho barevného prostoru, což je nějaká funkce, která vlastně každé hodnotě z toho barevného modelu, což je tedy kombinace těch x složek, 3 nebo 4, tak přiřadí nějakou konkrétní barvu z toho barevného prostoru. No a těch barevných prostorů je celá řada zase standardizovaných. Jeden z nich, CRGB, což je standard green and blue, tak prostazují počítačoví giganti, například i konzorcium V3C. No a má za cíl vlastně přirozeně namapovat právě ten barevný model RGB do nějakého trojúhelníčku. Tady oproti tomu Adobe RGB vypadá skoro stejně, ale je to něco jiného, má i jiný účel. Adobe RGB má za účel vlastně postihnout celý ten prostor, který je ano, prostor, který je dosažitelný na barevné tiskárně a reprezentovat ho pomocí právě modelu RGB. Takže to je zase jiný prostor, no a je jich opravdu celá řada. No a když máme takhle celou řadu těch barevných prostorů a pak máme nějaký konkrétní zobrazovač, nějakou konkrétní televizi, monitor nebo něco podobného, tak se můžeme bavit o tom, kolik procent daného prostoru ten daný zobrazovač je schopen vůbec dosáhnout. No a tomu se říká gamut. Takže když si vybíráte zase nějakou televizi nebo tak, tak tam můžete vidět gamut, no a pak tam vidíte, kolik procent kterého toho prostoru vlastně ten daný zobrazovač je schopen obsáhnout. Tak. No a dobře, tak to máme barevný model, máme barevný prostor, máme mapování z barevného modelu do barevného prostoru. A pojďme se ještě vrátit k té barevnosti samotné. A už jsme viděli vlastně černobílé rastry, kde jsem říkal, že stačí jeden bit na to, aby jsme poznali, která z těch barev je danému pixelu přiřazena. No a těch barevností je celá řada, právě podle toho, kolik bitů potřebujeme na reprezentaci té barvy. Teď už historické, ale dříve celkem běžné, byly třeba zobrazovače, které uměly 256 barev. Tak na 256 barev vám stačí 8 bitů. Pokud máte paletu těch barev, tak v 8 bitech prostě řeknete, že teď používám barvu číslo 157 a někde je řečeno, která z nich to je. No a takhle jich obsáhnete 256. Tak pak máte na výběr z barev, které vypadají zhruba takhle. No a čím více bitů máte k dispozici, tím jemnější rozlišení těch barev, dosáhnete. A ještě bych tady chtěl upozornit na jednu věc. Je rozdíl mezi tím, kolik bitů máte na jeden pixel a kolik bitů máte na jednu barvu. Tyhle ty dvě věci se občas mixují dohromady. Tady máte třeba 24 bitů na pixel, ale to znamená, že máte v datovém, teda v barevném modelu RGB máte jenom 8 bitů na jednu barvu. Pak můžete narazit třeba na, já nevím, moderní videoformáty pro filmy a podobně, které říkají, že jsou 10-bitové. No a tam se bavíme právě o 10 bitech na jednu barvu, které jsou ale 3, takže se vlastně bavíme o 30-bitové grafice. No a z toho pojetí tady může být zajímavé třeba 16-bitové barvy, kde u těch 16 bitů už opravdu se bavíme o v podstatě tom RGB modelu, ale když máme RGB model, tak máme 3 složky a máme 16 bitů. Co s tím, že jo? Protože 16 není dělitelné 3. No to, co se u těch 16 bitů třeba dělá, je, že se vezme 5 bitů na každou složku, ale pak jeden bit zbývá, co s ním. No a tady v tom případě se přisuzuje typicky zelené složce, protože těch zelených barev lidské oko zase rozpozná víc. Takže třeba u těch 16 bitových barev ta zelená má o jeden bit navíc. Tak. No a samozřejmě s počtem bitů na barvu pixelu nám roste i velikost celkového obrázku. Takže třeba takový běžný 12 megapixelový obrázek, což je to, co běžně leze třeba z mobilního telefonu, tak kdyby byl jenom černobílý bez nějaké komprese, tak dostaneme 1,5 megový obrázek, ale když použijeme třeba tady 10-bitové barvy, tak už jsme někde na 45 megabajtech na jeden obrázek, což
což už je docela dost. A co je tady ještě zajímavé, je vlastně to, proč se používají třeba dneska v moderních filmech ty desetibitové barvy. To je proto, že moderní zobrazovače mají širší gamut, to znamená pokryjí větší barevný prostor. No a když pokrývají větší barevný prostor a měli by k dispozici pořád stejný barevný model, což je RGB s 8 bity na barvu, tak vlastně ty rozdíly mezi jednotlivými barvami by byly větší a větší tím, jak je větší a větší ten gamut. Takže protože mají větší gamut, tak potřebují více bitů, aby pokryly více barev a nebyly takové rozdíly mezi dvěma sousedními barvami. No a když se bavíme o těch bitech na reprezentaci jednoho pixelu, tak často se setkáváme ještě s tím, že je potřeba reprezentovat nejenom barvu toho pixelu, ale ještě průhlednost toho pixelu. Pak se bavíme o něčem, čemu se říká třeba RGBA, kde A je alfa kanál, který říká, jak ten daný pixel je ještě průhledný. No a to znamená, že dostáváme ještě další složku do toho barevného modelu, kterou potřebujeme reprezentovat. Typicky má zase tolik bitů, kolik mají ty jednotlivé barevné kanály, no a tím se třeba i zvětšuje velikost toho samotného souboru. Tak, teď tedy víme, jak lze reprezentovat barvy jednotlivých pixelů, ale někdy je zkrátka potřeba si vystačit s méně barvami a stejně bychom jich chtěli umět reprezentovat více. A k tomu existují dvě techniky, kterým se říká dithering a fungují tak, že vlastně na úkor buď to rozlišení, a nebo obnovovací frekvence se dá dosáhnout více barev, než kolik ten daný zobrazovač, nebo no ano, dá se dosáhnout v uvozovkách více barev, než kolik ten daný zobrazovač reálně umí. A funguje to tak, že zkrátka třeba sousední pixely si nastaví různé barvy, no a když se díváte z dostatečné vzdálenosti, tak přestanete vnímat to, že tam máte třeba červený a modrý pixel a začnete vidět, že máte pixel fialový. Samozřejmě na úkor toho rozlišení, protože abyste reprezentovali jeden fialový pixel, tak potřebujete 4 pixely pro červenou a modrou. Takhle to funguje třeba u tiskáren, kde jo, typická tiskárna 4800 dpi, ale barevně, to znamená děleno 4, protože každá ta barva, jo, každý ten pixel plnobarevný se skládá ze 4 těch pixelů jednobarevných. No a tím pádem to reálné rozlišení nižší. Zrovna tak tady u toho černobílého obrázku, který jsem říkal, že je ve skutečnosti černobílý a opravdu je, tak vy zezadu asi uvidíte, že nebo bude se vám zdát jako odstíny šedi. A to je právě proto, že i tady je použit ten dithering. No a pokud se nám nechce pro dosažení vyšší barevnosti obětovat rozlišení, tak můžeme obětovat místo rozlišení a vlastně snímkovací frekvenci, pokud se pohybujeme už ve videu, to znamená i v čase. No a to tak, že místo toho, aby jsme na sousední pixely obarvili různými barvami, tak ten jeden pixel přepínáme mezi tou jednou a druhou barvou v čase a tím pádem zase oku se zdá, že ta barva je něco mezi. No, tak to bychom měli různé vlastnosti rastrové grafiky, o kterých se můžeme bavit. Ale pojďme se už taky pobavit konečně o nějakém datovém formátu, ve kterém se ta rastrová grafika dá reprezentovat. No a ten první nejjednodušší datový formát pro rastrovou grafiku bude formát BMP, který ve skutečnosti je vlastně soubor, který přidává akorát nějaké hlavičky k formátu, kterému se říká DIB, Device Independent Bitmap. No a ten soubor vypadá takhle. Hlavičky, ty přeskočíme, ty nejsou tak důležité a podíváme se na to, jak vypadá ta samotná reprezentace. Takže takovýhle obrázek, 4 pixely, celkem jednoduchá věc, tak bude vypadat následujícím způsobem. Bude to nějaké pole bitů, které tedy budou, nebo pole bytů, které budou reprezentovat ty pixely. No a začne se od spoda odleva, takže proč? To nevím, ale je to v formátu. Takže tady na souřadnici 1.0 máme červený pixel, čili v tom formátu RGB. By to bylo 25500, ale ono nejenom, že se začíná zleva od zdola, ale i to pořadí těch barev je trošičku jiné v tomhle tom formátu, takže ve skutečnosti ta poslední je ta červená. Takže tohle je tady tenhle ten červený pixel, pak tady tenhle ten bílý pixel, pak
je tady ještě nějaký padding, aby nám to dobře zarovnávalo na 4 byty. No a pak je tady modrý pixel a zelený pixel takovýmhle způsobem. Čili tohle je adresa z toho souboru a tohle je hexadecimální a desítková reprezentace vlastně toho 8-bitového RGB. 8-bitový znamená, že ten interval je od 0 do 255 pro každý ten kanál. Takže takhle jednoduše, jako opravdu ty barevné hodnoty jednotlivých pixelů se dá reprezentovat bitmapa. No, to je samozřejmě pravda, ale narazíme tady za chvíli na to, že obrázky v dnešních běžných rozlišeních by byly obrovské tím vlastním způsobem. Třeba ten 12-megapixelový obrázek by měl 36 mega, což je docela dost. Takže samozřejmě, co je potřeba dělat, je zavést nějakou kompresi. A začneme si povídat nejdřív o bezestrátové kompresi. To znamená, co můžeme udělat, když máme vlastně pole těch hodnot barevných pro jednotlivých pixelů, tak co můžeme udělat pro to, aby jsme snížili velikost té reprezentace a zachovali úplnou informaci, čili aby šlo opravdu o bezestrátovou kompresi. No tak první techniku, o které si řekneme, tak to se říká run length coding, čili nějaké vlastně kódování délek běhů. No a ten běh nebude nic jiného, než vlastně sousedící políčka, sousedící pixely stejné barvy. No a jak to z toho kódování vypadá, tak vezměme si, že tady budeme mít 4 barvy A, B, C, D a budeme mít takovýhle obrázek. A máme ho tedy zakódovat tímhle s tím kódováním. Tak v prvním stylu toho kódování vždycky řekneme, kolik políček dané barvy budeme mít. Budeme to reprezentovat po řádcích, takže na prvním řádku budeme mít 4A, 2B, 3C a 1A. No a máme zakódovaný ten první řádek bez toho, aby jsme tady třeba 4x opakovali, že tady je barva A a tady 2x opakovali, že je tam barva B. Takže to je jeden způsob využití toho run length coding. Druhý způsob, technicky trošku jiný, ale vlastně dělá to samé, je, že nebudu říkat, kolik políček dané barvy, ale budu říkat, kde končí, kde je ta hranice dané barvy, to znamená, kde končí, ne kolik tam bude políček, ale kde končí. Takže budu mít, že Ačko, ta barva A končí na 4, barva B končí na 6, Cčko na 9 a A zase na 10. Takže to je jiný způsob, jak dosáhnout toho samého. No a pak tady ještě nevyužívám jednu věc. Tady u toho obrázku já vidím, že všechny ty řádky jsou stejně dlouhé, což u rasterové grafiky bývá celkem běžné. Tím pádem, když vím, jak dlouhý ten řádek je, tak nemusím rozdělovat to moje kódování po těch jednotlivých řádcích a tím pádem můžu využít třeba toho, že tady ten řádek končí barvou A a ten další řádek začíná barvou A, takže vlastně tohle z toho by mohl být jeden běh. No a to je ten další způsob, jak lze to nastokódovat. Čili za předpokladu, že znám délku řádku, tak vím, kde ten běh je zalomený na další řádek a tím pádem můžu říct, že třeba tady budu mít 4 políčka barvy A, s tím, že to jedno je tady a 3 jsou potom na dalším řádku. Tak to je run length coding. No, ale když se na to podíváte, tak tohle je dobré, když mám dlouhou sekvenci nějakých hodnot. Může se to aplikovat i na pixely obrázku, ale pak nevyužívám vůbec té vlastnosti, že ten obrázek má i ty sloupce. Protože se na to vlastně tím dívám jako na dlouhý řádek, který akorát vím, jak nasekat na více řádků. Ale ty souvislosti třeba stejné barvy ve sloupcích, tak tady vůbec nejsou zachyceny. Takže další věc, co se dá dělat, je takzvané blockwise coding a to právě vlastně rozšiřuje to run length coding do 2D. A funguje to tak, že tedy se na obrázek už díváme jako na 2D strukturu a řekneme fajn, tady na políčku 1.1 mi začíná blok, který je veliký, a budou to vždycky čtvercové bloky, který je veliký 4 a má barvu B. Takže tady mám na prvním řádku, prvním sloupci, což je tady, začíná blok velikosti 4 a má barvu B. No a potom vidím, že tady v řádku 1 ve sloupci 5 mám blok velikosti 1, který má barvu A,
a tak to jde dál, až potom najdu vlastně, že tady mám další velký blok barvy A a tady mám menší blok barvy A. Takže takhle využiju i toho, že vlastně ten obrázek je dvojrozměrný. No a ještě jiný přístup k tomu, jak využít té dvojrozměrnosti, je to vlastně jiný přístup k tomu, jak najít ty bloky stejné barvy, tak je quad tree coding, který funguje vlastně celkem jednoduše. Předpokladem je, že máme čtvercový obrázek, no a my se na ten obrázek vždycky podíváme tak, že ho rozdělíme na čtvrtiny a na každou čtvrtinu se podíváme, jestli už je jenom jedné barvy. Pokud není, tak tu čtvrtinu zase rozdělíme na čtvrtiny a pokračujeme rekurzivně. Pokud je, tak označíme, že už je to stejné barvy a tím pádem třeba tenhle obrázek v podobě stromečku, který má vždycky čtyři listy nebo čtyři potomky, tak budeme reprezentovat takhle. Takže na úrovni toho celého obrázku vidím, že tady mám dva bloky, které už jsou jedné barvy, zelený a červený, a dva bloky, které ještě nejsou. Takže ty zase rozdělím, no a tady mám už bloky, které jsou stejné barvy, modrá, červená, a dva bloky, které nejsou. Tady mám tři bloky stejné barvy a jeden, který není, a tak dále. Takže se na to koukám ze zhora a vlastně to rozděluji vždycky na čtvrtiny, až dojdu k něčemu, co je stejné barvy. No a tenhle ten strom potom nějakým způsobem zakóduju. No těch způsobů bez ztrátové komprese, buď obecné, anebo využitelné pro grafiku je víc. Například ještě určitě jste slyšeli o Huffmanově kódování, které funguje tak, že nejdřív provede frekvenční analýzu, koukne se, které symboly se vyskytují nejčastěji a seřadí je, no a pak těm nejčastěji se vyskytujícím symbolům, tady v tom případě barvám, přiřadí nejkratší kód. Takže ty vlastně nejčastější barvy dostanou nejkratší reprezentaci, no a tím se taky dá dělat bezestrátová komprese. A další přístup Z77 odstraňuje tu nevýhodu, že u Huffmanova kódování je potřeba udělat tu frekvenční analýzu, tak tady tu frekvenční analýzu dělat nemusíme, takže můžeme komprimovat tak, jak přichází data, ale funguje to tak, že si vlastně tvořím slovník již existujících nebo již viděných kusů dat. A vždycky, když se mi začne opakovat nějaký kus dat, tak ten opakující se kus já nahradím referencí na ten kus, který už jsem viděl. No a tím taky ušetřím nějaký prostor. No a tím se dostáváme tedy k prvním formátům pro komprimovanou rastrovou grafiku, které využívají právě těch metod bezestrátové komprese. No a už takový klasický, dnes už historický formát je GIF nebo GIF, podle toho, kdo to jak chce vyslovovat. No a vidíte, že je opravdu starý, je z roku 87. A jak to funguje? Tak barevně se tam právě používá té palety, takže z prostoru 24-bitového RGB modelu já si vyberu 256 barev, které budu chtít v daném obrázku použít. Důležité je, že to je 256 barev v tom daném obrázku. Není to v celém formátu GIF, je to pro ten daný obrázek vybrané barvy, takže mezi různými obrázky ty palety mohou být různé. No a tady na to se použije LZV komprese, což je vlastně evoluce té LZ77, kterou jsem zmiňoval před chvílí. Tak, tenhle ten formát byl velice populární na webu v jeho začátcích, no ale populární nebyl ani tak proto, že umí malé obrázky, populární byl proto, že uměl animované obrázky. Takže když někde na webu kdysi jste viděli animaci, tak typicky to byl animovaný GIF. Dalším takovým dnes už taky přežitým formátem v podstatě pro bezestrátovou kompresi rastrové grafiky, tak je formát PNG nebo PNG. Zase ty výslovnosti se trošku různí. Ten je z roku 1997 a měl právě nahradit GIF. Až na to, že právě neuměl animace, takže tyhle si dva spolu koexistovaly. No a PNG umí navíc to, že nemusíte vybírat tu paletu, umí plný RGB model reprezentovat a navíc umí průhlednost. Takže když jste zase typicky na webu potřebovali nějaký průhledný obrázek, tak jste právě sáhli po tom formátu PNG PNG. Tak. To byly formáty pro bezestrátovou rastrovou kompresi. Ale
Tam samozřejmě nedosáhnete zas takového zmenšení velikosti, jako když sáhnete po ztrátové kompresi. Ale proto, aby jsme si mohli ukázat, jak funguje ztrátová komprese na rasterové grafice, tak si nejdřív musíme něco říct, a zase nepůjdeme do hloubky, půjdeme jenom po povrchu, ale zhruba tak něco říct o tom, jak funguje diskrétní kosinová transformace. Jde o to, představte si, že máte takovýhle jednorozměrný obrázek, čili tohle to není 2D, je to jenom 1D, a je to takovýhle obrázek se stupní šedi. Ten obrázek je docela periodický, no a tím pádem si dokážeme asi docela dobře představit, že bychom mohli napsat nějakou periodickou funkci, složenou třeba ze sinu, kosinu a nějaký parametrizovat tak, že vlastně, když se budeme dívat na osu x v průběhu té funkce, tak uvidíme právě, nebo tak jdem po tom obrázku, a když se budeme dívat na osu y v průběhu té funkce, tak to můžeme vzít jako vlastně barevnost toho daného pixelu nebo toho místa v tom obrázku. Budeme se bavit o intervalu místo 0 až 255 minus 28-27, protože když si představíte sinus nebo kosinus, tak ten jde mezi kladnými a zápornými hodnotami. No a když si představíte takhle tu funkci, že nám takhle nějak probíhá a podívali bychom se na ní jakoby ze zhora, tak bychom viděli něco takového, pokud si to představíme tak, že kladné hodnoty jdou do bílá a záporné do černé například. Takže takhle bychom mohli pomocí vlastně periodické funkce reprezentovat nějaký takovýhle obrázek zrovna. Pak si asi lze představit, že když té periodické funkci změníme frekvenci, tak si třeba dokážeme představit, že to reprezentuje takovýhle obrázek, protože zkrátka to osciluje trošku rychleji ta funkce, no a tím pádem se nám barvy střídají jemněji. Dobře, takže vidíme, že různými funkcemi jsme schopni postihnout nebo reprezentovat různé obrázky, které vypadají takhle, ne, že by to reprezentovalo zatím něco reálného, ale očividně to lze. No a co je důležité je si říct, že když máme takovéhle periodické funkce, tak zase teď oblast matematiky, nepůjdeme do hloubky, ale pro periodické funkce platí, že se dají reprezentovat jako Fourierovy řady. No a dá se to tvrzení také roztáhnout do 2D, takže nemusíme mít jenom 1D obrázky, které by byly reprezentovány jako vlastně součet řady periodických funkcí, ale mohou to být i 2D obrázky, které budou fungovat podobně. No a tím pádem, když se bavíme o Fourierově řadě, tak tam se jedná o součet sinu a kosinu. Stejně to platí i právě v té diskrétní kosinové transformaci jenom pro kosiny. Takže to, co se snažím říct, je, že teďka na chvíli se na ty obrázky nebudeme dívat jako na pole pixelů, ale budeme se na to dívat jako na součet vlastně kosinových funkcí. No a plyne tady z nějakých matematických důkazů a podobně, které si nebudeme ukazovat, tak plyne to, že jsme vlastně libovolný obrázek schopni převést na součet takových funkcí s různou frekvencí, nebo součtu řady funkcí s různou frekvencí, no a tím pádem takhle zhruba může vypadat reprezentace 1D obrázku a my se budeme bavit o 2D obrázcích. Čili budeme mít součet funkcí, které některé mají nižší frekvence, některé vyšší, no a když je dáme dohromady, tak nám právě budou reprezentovat v podstatě libovolný obrázek. A ten přechod mezi reprezentací v podobě jednotlivých pixelů a reprezentací v podobě součtu těch řad funkcí, tak to právě zajišťuje ta diskrétní kosinová transformace. Tady ještě nedochází k žádné kompresi. Tohle je jenom změna toho, jak budeme teďka na ty obrázky nahlížet. Ta komprese spočívá v tom, že jestliže ten obrázek je součet řady těchto funkcí a těch funkcí je tam hodně s různou frekvencí a různě posunutých a podobně, aby nám to dohromady dávalo obrázek, tak my můžeme říct, že od jisté frekvence dál ty funkce zahodíme a nebudou se účastnit toho součtu. No a tím, kolik vlastně těchto funkcí my z toho součtu vyhodíme, tak tím menší bude reprezentace toho obrázku.
No a tím si vlastně můžeme nastavovat úroveň komprese toho obrázku. A tenhle přístup vychází z toho, že když se díváte na obrázek jako člověk, tak jste citlivější na ty nižší frekvence, než na ty vyšší. Ty vyšší frekvence dodávají detaily, jako že tady kočka má na uchu prostě x malých chloupků, ale když je neuvidíte, tak pořád uvidíte, že to je kočka. Takže tady vlastně na tom obrázku je vizualizace toho, že vpravo máme v podstatě nekomprimovaný obrázek a vlevo máme už hodně komprimovaný obrázek s tím, že jsme z toho součtu těch funkcí celou řadu nebo hodně jsme jich dali pryč. A to, co zbylo z toho obrázku, tak vypadá zhruba takhle. Takže tady už asi kočku nepoznáme, ale když jsme byli někde tady v té části, tak řekneme, no, tak je to asi hodně zkomprimované, ale pořád uvidíme, že to je zrzavá kočka. Takže tím, kolik vlastně z těch funkcí nebo v té řadě dáme pryč, tak tím si můžeme zkomprimovat ten obrázek. A tomu procesu se říká kvantizace. Takže to je jeden způsob, jak můžeme zkomprimovat ztrátově tedy rasterovou grafiku. Ještě existuje a používá se druhý přístup ke kompresi, který je založen na tom, že se nebudeme bavit o barevném modelu RGB, kde máme červenou, zelenou, modrou, ale budeme se bavit o jiném barevném modelu, a to je tady tenhle ten ICBCR, kde I je vlastně jas daného bodu, a CB je modrá složka a CR je červená složka barevnosti toho bodu. Takže je to jiný barevný model. Ale můžeme v něm reprezentovat zase rasterovou grafiku, jenom ty složky znamenají něco jiného. Je to tedy jas, červená a modrá složka. No a když máme takhle tu barevnost toho pixelu rozdělenou na tyhle ty složky, které jsou tedy jiné než RGB, tak můžeme použít techniku, která se říká chroma subsampling. Jde totiž o to, že zase z nějakého pozorování vychází, že lidské oko je citlivější na změny v jasu, než na změny v barvách. A tím pádem, když rozdělíme obrázek na tyhle ty složky, že máme jas a pak máme dvě barevné složky, tak my můžeme říct, že ty barevné složky budou mít například nižší rozlišení, než ta jasová složka. A můžeme tím pádem tyhle ty reprezentovat pomocí menšího počtu bitů a dosáhnout nějaké komprese za cenu ztráty informace, která ale není tak důležitá pro lidské oko, jako třeba ten jas. No a o čem se budeme bavit? A ta technika chroma subsampling je, nebo její použití, je vlastně charakterizována takovýmhle číslem nebo trojčíslím. Číslo je, nám bude říkat na region, jak široký se budeme dívat. Typicky to bývá 4, míněno 4 pixely. Takže se budeme dívat na region, který je pixel dlouhý, typicky 4, a 2 pixely vysoký. No a číslo A nám říká, kolik budeme mít vlastně vzorků barev v tomhle tom regionu, který je 4 pixely dlouhý. A B nám říká, kolikrát na těch dvou řádcích se ty reprezentované barvy budou měnit. Takže ještě jednou, máme číslo J, délka regionu, máme číslo A, ne, J je délka regionu, který je vysoký 2 pixely, takže je to vždycky J krát 2 pixely, typicky 4 krát 2, čili 8 pixelů. Číslo A nám říká, kolik barev máme v prvním řádku, číslo B nám říká, kolikrát se barva mění v tom druhém řádku. No a my si to ukážeme na příkladech. Takže tady nahoře budeme mít vždycky ty trojčísla. Vidíme, že vždycky to číslo je 4. To znamená, že se budeme bavit o regionu, který je 4 pixely dlouhý a 2 pixely vysoký vždycky. No a my si tenhle ten region rozdělíme právě na tu jasovou složku a tu barevnou složku. Ta jasová složka vždycky bude mít plné rozlišení, to znamená, tady může být 8 různých úrovní jasu v tom regionu. Ale u těch barevných složek dojde k té kompresi. Takže v případě chroma subsampling 4.1.1, to znamená, že na té délce 4 pixelů můžeme mít jenom jednu barvu a ta barva se nám na té výšce 2 pixelů může jednou změnit. To znamená, že v tomhle tom regionu vlastně máme plné vertikální rozlišení, protože na 2 pixelech se nám barva jednou může změnit, takže tam máme dvě různé barvy na 2 pixelech, vertikální rozlišení je plné, ale horizontální rozlišení toho obrázku je na čtvrtině, protože na celé délce 4 pixelů můžeme mít jenom jednu jedinou barvu.
Můžeme to ale rozdělit i jinak. Můžeme mít třeba tady 4.2.0. Takže bavíme se o 4 pixlech s tím, že tam může být v prvním řádku 2 barvy, ale pak v tom druhém řádku se nesmí ta barva změnit. To znamená, že horizontální rozlišení teďka máme poloviční, protože můžeme mít 2 barvy a ne 4. A vertikální máme taky poloviční, protože na dvou řádcích může být jenom jedna barva, čili taky polovičně, než je běžné. 4.2.2 vypadá takhle. Máme zase 4 pixely, na prvním řádku máme 2 barvy a na druhém řádku se nám ta barva může dvakrát změnit, čili máme, jak to je takhle, horizontální máme poloviční, protože máme jen 2 barvy na 4 pixlech, ale vertikální rozlišení máme plné, protože máme 2 barvy na 2 pixlech. Ta nekomprimovaná verze má označení 4.4.4, protože na 4 pixlech můžeme mít 4 barvy a na tom druhém řádku můžeme mít 4 změny. To znamená, horizontální rozlišení je plné, vertikální taky. No a ještě třeba případ 4.4.0, kde máme tedy horizontálně 4 barvy, ale nesmí se měnit vertikálně, takže máme plné horizontální rozlišení, ale poloviční vertikální. No a tím pádem si můžeme dovolit tady zvolit, jakým způsobem vlastně ponížíme množství informace v tomhle tom barevném modelu. No a to, kolik si vlastně ušetříme prostoru, se dá vypočítat jednoduše jako součet těchto čísel lomeno 12. Takže v případě 4.4.4, to je 12, že lomeno 12, tak máme faktor 1, čili bez komprese. Ale už v případě 4.2.0, což je taková běžná reprezentace, třeba když se díváte na filmy nebo tak, tak ty typicky jsou reprezentovány takto, tak to máme 6.12.0.5 a máte poloviční datový tok. Což je docela slušné, jakoby, slušná redukce na to, že typicky vlastně lidským okem vlastně nepoznáte rozdíl nebo nepoznáte žádný jako problém. Tak, no a tím se dostáváme k datovému formátu, který tyhle ty techniky komprese používá. A je to ten starý známý JPEG. Proč říkám starý? Je z roku 92, čili 20 let stará záležitost. 30 let stará záležitost. O co jde? Tak na vstupu toho JPEGu je klasická bitmapa nekomprimovaná. A my ji chceme uložit jako JPEG. Tak první co, tak se převede právě z toho barevného modelu RGB na tu reprezentaci ICBCR. Použije se právě Chroma Subsampling 4.2.0, to je ta, co šetří hnedka půlku datového toku. Pak se celý ten obrázek rozdělí na bloky o velikosti 8x8 pro každou z těch složek ICB a CR. No a na každý z těch bloků se použije ta diskrétní kosinová transformace, takže na ten blok budu nahlížet jako na součet řady funkcí a použije se kvantizace. Takže podle toho, jak si nastavím úroveň komprese toho JPEGu, tak se zahodí takový počet funkcí s nejvyšší frekvencí. No a ten zbytek se ještě prožene bezestrátovou kompresí. Takže takovýmhle způsobem vlastně u JPEGu dosáhneme toho, že výsledný obrázek je zhruba na desetině oproti plné bitmapě. Zajímavost JPEGu je ještě to, že umožňuje vlastně dva způsoby uložení toho obrázku. A jeden z nich je takový běžný, to znamená, načítáte obrázek a tak, jak vám jdou ty data, tak od zhora dolů prostě vidíte více a víc toho obrázku, ale to, co JPEG umí, je to načítat i po těch úrovních detailů. Takže nejdřív vidíte něco, co je rozmazaný a pak se vám dodávají detaily, ale vidíte rovnou celý obrázek, i když v nižším třeba rozlišení nebo úrovni detailu. Tak tomu se říká progresivní komprese. To znamená, že když dostanete málo dat, vidíte málo detailů, když dostanete víc dat, vidíte víc detailů, ale vždycky vidíte celý obrázek, na rozdíl od toho z toho běžného přístupu. Tak, nějaký nástroje pro práci s JPEGem, no tak zase, když jsme u těch open sourceových, tak GIMP je docela pokročilý nástroj pro práci s rasterovou grafikou, například s JPEGem, ale i s jinými formáty. No a když bychom zabrousili do těch komerčních, tak zase máme Photoshop a Corel Painter. A když se ještě budeme bavit trošku o té ztrátové a bezestrátové kompresi a kterou vybrat na reprezentaci čeho, tak ta bezestrátová komprese se typicky hodí tam, kde máte větší plochy stejné barvy, jako jsou screenshoty anebo nějaké malůvky, které děláte rukou třeba nebo tak. A tam, kde se hodí více ztrátová komprese, tak jsou samozřejmě fotografie.
Když si zvolíte špatně, to znamená, vezmete fotografii a zkusíte ji zkomprimovat bezestátově, tak ji prostě moc neskomprimujete. Když vezmete screenshot nebo nějakou malůvku a naopak ji zkomprimujete ztrátově, tak to nebude vypadat moc hezky. A ještě se může stát, že i tak to bude větší než pomocí té bezestrátové komprese. Reprezentanti těch formátů pro bezestrátovou kompresi tak je Ping, ale jak jsem říkal, ten už v dnešní době je přežitý. To, co se používá pro bezestrátovou kompresi nejvíc, nebo je takový nejmodernější přístup, je formát WebP, o kterém si ještě jednou dneska řekneme, a modernější, i když zatím méně účinný, je formát AVIF, o kterém si taky ještě řekneme. Pro ztrátovou kompresi jsou to ty samé formáty, ale je to proto, že oni umožňují při ukládání do toho daného formátu zvolit, jestli chcete bezestrátovou anebo ztrátovou variantu komprese. Takže zase WebP anebo AVIF. Tak, ještě když se bavíme o rastrový grafice, tak dodám jeden detail. Občas se setkáte s formáty typu RAW, což je třeba v profesionální fotografii, nebo dneska už taky v lepších telefonech, si můžete nechat uložit obrázek ve formátu RAW. A co to znamená? No, když si představíte, jak je zpracovaný typický obrázek, tak všechno to začíná nějakým kusem hardwareu, na který posvítí nějaký obrázek a ten hardware, že odečte ty hodnoty světla a barvy na jednotlivých pixlech. No a pak vlastně následuje celá pipeline na zpracování toho daného obrázku. A na konci vypadne JPEG. No a když ten obrázek nespracujete a uložíte vlastně to, co jde přímo z těch senzorů, tak to dostanete ten formát RAW. A tím pádem to není úplně rovnou zobrazitelný formát, musíte ho nějak zpracovat, ale máte to zpracování plně pod kontrolou, což může nakonec dopadnout lépe, než když to necháte na nějaké automatice. Takže typicky ten formát RAW obsahuje intenzity za jednotlivé pixely na tom snímači, případně barvu. No a to je pak samozřejmě metadata a občas tam je i náhled toho obrázku právě v tom JPEGu pro snadné zobrazení. No a tohle je to, co se musí s tím obrázkem vlastně všechno stát mezi tím, kdy ho máte v tom RAW formátu a mezi tím, kdy ho na konci dostanete jako nějaký JPEG nebo třeba ten WebP a podobně. Takže tam jde o dekodování vůbec těch informací z těch senzorů, a pak odstranění různých efektů. Například můžete vědět, že váš senzor má nějaké pixely vadné, tak třeba je z toho odstraníte ještě předtím, než vůbec ten obrázek pošlete dál a tak dále, až na konci to zkomprimujete a vznikne vám JPEG. Pokud byste chtěli pracovat s RAW soubory, tak existuje zase open source nástroj Darktable, který vám umožní s těmihle soubory pracovat. Tak, to by bylo k rastrové grafice. No a my se posuneme dál a budeme se chvíli zabývat tím, jak reprezentovat video, což tedy by se mohlo zdát, že vlastně není nic jiného než sada jednotlivých obrázků, které jsou rastrové a jdou za sebou. No ale, jak uvidíme, tak je tam jedna vlastně taková vlastnost, které lze navíc využít pro další třeba zjednodušení další kompresy těch dat. Ale než se k tomu dostaneme, tak zkusme si představit, a takový formát opravdu existuje, že na video budeme nahlížet opravdu jenom jako na sekvenci jednotlivých bitmap, tak jak ty stínky jdou za sebou. Tak přesně takhle funguje formát R210, kde vlastně se používá 10 bitů na barvu, je to RGB bitmapa, čili 10x3 je 30, plus 2 bity výplň, aby jsme měli vlastně 4-bytovou reprezentaci jednoho pixelu. No a pak opravdu jeden pixel vypadá takhle, takže výplň 10R, 10G, 10B a to je jeden pixel. Z toho se poskládá celý jeden snímek, no a pak začne další snímek. A to je celé, nic jíst to neumí, ale zase tam není vůbec žádná komprese, takže není to výpočetně náročné, je to pouze datově náročné reprezentovat takovýmhle způsobem video. Trošku chytřejší, ještě než se dostaneme k trošku chytřejšímu způsobu, tak pár statistik, takže když se podíváme na tu velikost takového souboru, tak jeden pixel jsou 4 byty, tak když se znamená nějaký Full HD
Full HD 2 megapixelový obrázek, tak ten bude mít 8 MB. Když si z toho uděláme 30 snímkové video, tak to máme 240 MB za vteřinu. Když bychom si představili v tomhle formátu nějaké 8K video 60 snímků za vteřinu, tak se dostaneme někam k 8 GB za sekundu nebo 62 gigabit. Porovnejte si to třeba s tím, že ten protokol nebo formát HDMI pro propojení grafické karty s televizí, která právě může být 8K a podporovat 60 snímků za vteřinu v dnešní době, tak ten podporuje pouze 48 gigabit. To znamená, že tam ještě kousek do nekomprimovaného videa v téhle podobě chybí. Takže i tam je potom potřeba dělat nějakou ztrátovou kompresi. No, trošku chytřejší způsob, jak dělat video, ale pořád ne příliš chytrý, je Motion JPEG. To není nic jiného, než že ty jednotlivé snímky videa jsou JPEG obrázky, které jsou seřazené za sebe. No a tím pádem jsme zpátky u toho, že můžeme mít animaci. Akorát, že pořád je tady nevyužitý potenciál. Když se podíváme třeba tady na tu animaci, ono to není moc vidět, ale to zeměkoule na pozadí jsou hvězdičky. No a ta zeměkoule se točí, ty hvězdičky ne. To znamená, že v každém tom snímku to pozadí, ty hvězdičky jsou stejné a jsou reprezentovány pořád znova a znova a znova, i když jsou stejné. To, co totiž tyhle formáty nevyužívají, tak je ten fakt, že ty snímky v typickém videu, jak jdou za sebou, tak se zas tak moc nemění, aby se vyplatilo každý snímek reprezentovat znova celý. Takže ta metoda, která vlastně tohle využívá, tak se skládá ze dvou kroků. V prvním kroku se v tom videu najdou takzvané makrobloky, nebo video se rozdělí na makrobloky, třeba 16x16 pixelů, ty se zkomprimují, jako třeba JPEGu. No a tady to asi není vidět, ale v těch rámečcích vidíte takhle maličké takové čtverečky, které nejsou úplně jednobarevné, a to jsou právě ty makrobloky, do kterých je rozdělený ten obrázek. Takže každému se vlastně chová ten kompresní algoritmus v podstatě samostatně. Takže to je jedna věc. Ten obraz se rozdělí do těch makrobloků a potom se pro každý ten makroblok přidá informace, kterým směrem se ten makroblok posune v dalším obrázku toho videa. Takže vy nemusíte reprezentovat celý obsah toho obrázku pro třeba druhý snímek toho videa. Stačí, když tedy ten snímek se neliší příliš, jako třeba tady v tom případě, že obloha zůstává pořád stejná, takže tam ty makrobloky se vůbec nikam neposunují, akorát tady ten pták se trošku hejbne, tak tam je vidět, kam ty makrobloky, které reprezentují toho ptáka, tady kam se hnou. No a tomhle tomu se říká tedy Interpicture Prediction a je to vlastně metoda, na které jsou založeny všechny další ztrátové kompresní metody až do těch úplně nejmodernějších. Ale než se dostaneme k těm úplně nejmodernějším, tak začneme tou první metodou, která tohle to používala a to byl standard H.261 z roku 1988, který byl používaný pro jednoduché videokonference nebo videotelefonování. Takovýhle software jste vy už asi nezažili, nicméně je to prostě takový jednoduchý software, který právě pro videotelefonování používá tuhle metodu H.261. Ona je dost omezená, protože například umí jenom dvě konkrétní velikosti videa a když se podíváte na to rozlišení, tak to opravdu není nic moc. Jo? Rozlišení 352x288 v dnešní době je opravdu nic moc. No a používá právě Chroma Subsampling 4.2.0 fixně daný. To video tedy mělo něco mezi 40 kilobity a 2 megabity. No a navíc se ještě používal filtr na rozmazání hranic těch makrobloků, aby to nevypadalo tak čtverečkovaně. No a právě používali tyhle motion vektory a makrobloky v tom formátu 2.6.1. Po něm přišel vlastně od konzorcia MPEG, což je Motion Picture Expert Group, tak v roce 1993 vydali sadu standardů pro reprezentaci filmů a část toho standardu se týkala právě reprezentace videa.
A tam byl tedy nový standard, který uměl vyšší datové toky, vyšší rozlišení a více různých rozlišení. A tenhle ten standard byl použit na něčem, čemu se říká video CD. Teď nevím, jestli jste se někdy setkali s něčím, čemu se říká video CD, ale je to prostě CDčko, na které nemáte jenom audio, ale máte tam celé video. Byl to standard, no a ten standard používal právě tady ten video formát. No a také se na ten formát přešlo na internetovém videu. Co bylo tady trošku revoluční nebo zásadní, je to, že v tom videu se začaly vyskytovat snímky různých typů. Jeden ten typ snímku, iframe nebo intraframe nebo taky keyframe se tomu někdy říká, tak je snímek, který je opravdu reprezentován celý, jako třeba v tom JPEGu. Takže opravdu celý snímek kompletně reprezentovaný. No a pak tímhle snímkem typicky začíná skupina obrázků, které jsou reprezentovány právě jako ty makrobloky a motion vectory, čili jako predikované obrázky, nejsou jenom celé, ale jsou jenom rozdílem vůči tomu minulému obrázku. A těm se právě říká P-frame, nebo predicted frame, který právě využívá toho, že ten obrázek se za stolik nemění. A má to taky tu vlastnost, že ten P-frame jako takový se nedá zobrazit samostatně. Nemůžete jakoby dojít až do tohohle z toho okamžiku, který je reprezentovaný tím P-frame, a říct, chci vidět ten obrázek, protože je potřeba začít od nejbližšího iframe a všechny ty rozdíly dopočítat, abyste se dostali až do toho daného okamžiku. No a tenhle ten iframe a skupina těch P-frames dohromady tvoří group of pictures, čili skupinu obrázků, které jdou za sebou a vlastně vidět ten obrázek tak, jak vypadá opravdu, tak můžete jenom tam, kde máte ty iframe obrázky. No a tady v tomhle konkrétním standardu byly ještě další dva typy snímků B-frame, který využíval nejenom rozdíl proti minulému snímku, ale i rozdíl proti budoucímu snímku. No a pak taky D-frame, který potom už vypadl, a ten byl nějaký rychle zakódovaný, používal nízkokvalitní tu kosinovou transformaci. No a takže to je video vlastně v roce 93 v sadě standardů MPEG 1. Pak v roce 95 přišly DVDčka a s tím standard MPEG 2, nebo zase sada standardů, kde jedna část se věnovala videu. A to, co bylo tady nové, tak jednak zase podpora více rozlišení, větší datové toku a tak dále, ale podpora také interlaced videa. Co to je interlaced video? To je způsob reprezentace videa takový, že v jednom snímku máte liché řádky, v dalším snímku máte sudé řádky. Takže a vlastně svýší, když máte třeba 50 snímků za vteřinu, ale v každém snímku máte jenom půlku těch řádků, tak ve skutečnosti ve výsledku dostanete 25 snímkové video. Ale má to nějaké výhody, co se týče, komprese. Takže tady tenhle ten standard se používal jednak tedy na DVDčkách a jednak v první digitální televizi ve vysokém rozlišení. Časově pak následoval standard H.263, který se vyskytoval jednak v MMSkách, nevím, jestli si pamatujete MMSky, ale MMSky jako SMSky, ale může tam mít video, tak to video v tom MMS standardu používá právě H.263 a také flash video, což je taky už mrtvá technologie, nicméně ještě třeba před 10-15 lety to celkem frčelo a byly to internetová videa právě v tomhle standardu H.263. Časově se zase posuneme dál do roku 99. No a to konzorcium MPEG vydává zase čtvrtou nebo další sadu standardů označenou jako MPEG 4 a zase se v části 2 věnuje videu, ale nedochází tady k nějakému kvalitativnímu posunu oproti té minulé sadě standardů a vlastně se přidaly jenom dvě zásadní featurey. Jedna umožňuje posunout celý obrázek, nejenom makrobloky, to je Global Motion Compensation, a jedna umožňuje líp zacílit ty motion vectory, takže lépe reprezentuje jemný pohyb. Co ale tady zajímavé je, že na základě tohoto standardu vznikly dvě docela známé implementace. Jedna je DivX, druhá je XVid, a ty se používaly zkrátka v době, kdy
bylo celkem běžné chodit do půjčovny, že půjčovat si DVDčka a pak si jejich obsah uchovávat pro vlastní potřeby na disku. Ale tam se to nevešlo tolik, takže bylo potřeba tu reprezentaci z DVDčka, která měla zhruba 5 giga, zmenšit pomocí právě takovýchhlech implementací jako DivX nebo XVid. No ale co je zajímavější, je, že v té samé sadě standardů MPEG 4 byla část 10, která se věnuje lepšímu kodování videa, Advanced Video Coding. No a tady to byl kvalitativně lepší způsob komprese videa, který se dodnes vlastně používá, takže poslední update té specifikace byl tady v srpnu 2021. Tady v září 2019 vlastně 91% toho průmyslu, videoprůmyslu používal právě tenhle ten formát. No a ten podporuje až 8K video, má poloviční datový tok při stejné kvalitě oproti právě tomu původnímu standardu a umožňuje něco, co mezi tím zase stačilo umřít, a to je 3D video, kde využívá toho, že vlastně rozdíl zase mezi obrázkem pro levé a pravé oko není tak velký a dá se tam ušetřit nějaký datový tok. No a když se posuneme trošku k modernějším formátům, tak z roku 2013 zase další sada MPEG standardů, tentokrát označená H. No a v části 2 se zase vylepšuje vlastně to kodování videa, tentokrát má zkratku AEVC, no a zase to má lepší kompresní poměr a tak dále. Jedna vlastnost, kterou jsem ale zapomněl, nebo ještě nezmínil, je u těch všech H něco formátů od toho konzorcia MPEG se jedná o licencované a patentované formáty. Co to znamená? To konzorcium má patent na to přesné znění toho standardu. A když chcete implementovat třeba knihovnu nebo nástroj, který s tímhle standardem pracuje, tak si musíte vyřídit od toho konzorcia licenci. A za to typicky musíte platit. A platí se třeba za počet stažení nebo počet implementací v nějakém hardwareu a podobně. Takže to může být docela drahá záležitost. No a to se ne všem líbilo, takže alternativou k těmhle patentovaným a licencovaným formátům jsou otevřené formáty pro video. No a tady se bavíme zejména o formátu VP8, který nejprve vyvinula firma On2 Technologies a pak ji koupil Google. Bylo to vyvinuto jako uzavřený standard, ale když tu firmu Google v roce 2020 koupil, tak tenhle ten standard nechal otevřít a specifikace byla zveřejněna jako RFC v roce 2011. No a tady tenhle ten formát se začal používat právě na webu v podobě třeba HTML5 videa. No a ještě v roce 2013, takže záhy poté, Google vylepšil tenhle ten standard a vydal standard VP9, který dodnes je používaný třeba na YouTube pro kompresi běžného videa. No a ten standard VP9 soupeří trošku v efektivitě komprese právě s tím standardem HEVC. Ale ani to není ještě úplný vrchol vývoje, ten je v tom otevřeném světě až v podobě tady formátu AV1, který tady byl vydán v roce 2018. Má nahradit, nebo je založen na VP9, ale má ho nahradit. No a má zhruba poloviční datový tok oproti H264, ale všimněte si, že vlastně on soupeří s tím starším HEVC, tady v tom případě HEVC, tady ten z roku 2013, tak s ním soutěží ten otevřený standard z roku 2018. Ten formát AV1 už taky je používán na YouTube pro třeba 8K videa a podobně. No a ze světa toho licencovaného a patentovaného, tak aktuální je standard H266 z roku 2020, který ten HEVC nahrazuje. Takže tady máme trošku nesoulad, že v tom otevřeném světě jsme trošičku pozadu, protože tady je zástupce, který soutěží vlastně nebo soupeří už s tou předešlou verzí toho, co má ten svět uzavřený, licencovaný, patentovaný. No a z těch zajímavých feature, tady zmíním podpora pro 360 stupňové video, no a zhruba 50% zase zlepšení oproti HEVC v efektivitě komprese. No tak tady jsme došli až vlastně do současnosti, čili tyhle dva formáty je ten vrchol vývoje, ale
i tyhle ty formáty pořád staví vlastně na těch stejných metodách, na kterých byl založen i ten formát H261 v 80. letech. Pokud vás zajímá více o práci s videem, například jak se video zpracovává, co se z něj dá dostat a podobně, tak je tady předmět Video Retrieval, na který můžete jít. V souvislosti s těmi moderními videoformáty ještě potřebuji zmínit jednu věc, a to jsou právě ty moderní formáty pro rastrovou komprimovanou grafiku. Oni totiž vychází právě z těch videoformátů. Takže když se podíváte na formát WP8, to je ten, jak Google koupil a nechal otevřít, a podíváte se na to, jak kóduje ty iframey, což jsou ty, které jsou kódovány jako celý obrázek, ze kterého se pak dopočítávají ty predikované další obrázky, tak to je vlastně to, co je ten obrázkový formát WebP, který se používá jak pro bezestrátovou, tak ztrátovou kompresi obrázků na webu. Už má podporu zhruba 95% webových prohlížečů, takže jde o to, co by vlastně dnešní webový vývojáři měli používat pro reprezentaci obrázku. No a pokud se bavíme o ztrátové kompresi, tak tady máme ze světa patentovaného, licencovaného formát HEIT, který se najdete v nějakých Samsung telefonech a jejich foťácích, anebo AVIF, který je právě založen zase na tom otevřeném formátu pro video AV1 a vlastně ta část, co se týká iframeu, tak je to, co je ten obrázek AVIF, který je zhruba poloviční oproti JPEGu při stejné kvalitě. Tak, dost už o grafice a videu a pojďme si ještě představit to další médium, které potřebujeme, aby jsme se mohli bavit o multimédiích, no a to je digitální audio. Když si představíte, jak vypadá zvuk v běžném nebo z fyzikálního pohledu, tak je to vlnění nějakého média, jako třeba vzduch. No a když říkám vlnění a chceme to zdigitalizovat, tak vlnění je analogová záležitost a my potřebujeme tu analogovou vlnu nějakým způsobem přenést k nám do digitálního světa. A ten způsob, jakým to uděláme, tak tomu se říká Pulse Code Modulation, PCM. Jedná se o to, že když máme takhle tu analogovou vlnu reprezentující ten zvuk, tak my ji potřebujeme reprezentovat digitálně. Uděláme to tak, že stanovíme nějaký pevný interval a v tom pevném intervalu budeme odečítat vlastně amplitudu té zvukové vlny. No ale ty hodnoty zase nemohou být libovolné, protože jo, analogový svět, nikdy nedosáhneme nekonečné přesnosti, tedy v digitálním světě nedosáhneme nekonečné přesnosti, aby jsme byli schopni přesně reprezentovat ten analogový svět. Takže i pro ty hodnoty si stanovíme škálu. No a vždycky, když přijde ten okamžik, tak se podíváme, kde ta vlna je. A třeba tady ji naměříme. No a podíváme se, která z těch hodnot na té škále je nejblíž té naměřené hodnotě, no a to bude ta, kterou budeme reprezentovat pro ten daný okamžik. Ta frekvence těch okamžiků měření, tak se jí říká vzorkovací frekvence, čili frekvence, ve které bereme ty vzorky těch vln. No a vlastně počet těch stupňů, kterých může nabývat ta amplituda, tak tomu říkáme bitová hloubka anebo velikost toho vzorku. Takže vzorkovací frekvence a velikost toho vzorku, čili kolik bitů použijeme na reprezentaci té hodnoty. No a pokud v téhle technice ty jednotlivé úrovně jsou pořád stejně daleko od sebe lineárně, tak se bavíme o variantě lineárního PCM, LPCM. Takže to je tímhle způsobem se dá reprezentovat digitální audio, když ho nahráváme z nějakého analogového zdroje. No a formátem pro takovéhle digitální audio je například soubor WAV od IBM a Microsoftu z roku 1991. Je to typický vlastně formát pro nekomprimované audio, i když v té specifikace se dočteme, že nějaká komprese je možná. Nicméně typicky se ten vlastně formát používá pro nekomprimované audio. No a jak je to s velikostí takového souboru, tak třeba tady uprostřed té tabulky, což odpovídá kvalitě audia na CDčku,
tak tam ta frekvence je 44 kHz, jeden vzorek má 16 bitů a máme dva kanály, takže minuta takového audia vyjde zhruba na 9 MB. Tomu formátu pro vlastně CDčko a audio na CDčku se někdy taky říká Redbook formát, ale reprezentuje to právě lineární PCM 44 kHz, 16 bitů a dva kanály. Existuje i modernější formát pro nekomprimované audio, nebo ono je komprimované, ale bezestrátově. Ten se jmenuje FLAC z roku 2001, má zhruba 50 až 70% kompresi, což je docela slušné pro bezestrátovou kompresi. No a ten vlastně používá techniky takové, že aproximuje tu zvukovou vlnu nějakou funkcí, a když ji aproximuje nějakou funkcí, tak ona nebude úplně přesně reprezentovat to, co by měla, takže k tomu se ještě přidává kódování té chyby, takže to, co ta funkce aproximuje, plus ta chyba, o kterou se to liší od reálu, tak je vlastně ta reprezentace toho průběhu toho zvuku, která je bezestrátová. Používá taky run length encoding, my jsme to viděli použito pro pixely, ale zrovna tak to může být použito pro zvuk nebo kterékoliv jiné vlastně číselné údaje. Takže například pro tiché pasáže, kde se nic neděje, tak ten běh může být docela dlouhý a ušetřit tedy i spoustu dat. No a navíc ještě používá pro vícekanálové audio vlastně korelace mezi tím zvukem v těch různých kanálech, protože ten taky typicky nebývá zas tak jiný a by musel být opravdu každý kanál zvlášť, takže se tam používá nějakých funkcí pro vlastně reprezentaci rozdílu těch jednotlivých kanálů od nějakého hlavního kanálu. Tak to byla bezestrátová komprese audia. No a když se budeme bavit o ztrátové kompresi audia, tak se bavíme o tom hodně známém formátu MP3, který je taky součástí vlastně těch standardů MPEG, akorát to není část 2 jako videa, ale část 3, která se věnuje právě audio. No a funguje zase pomocí diskrétní kosíné transformace, čili zase rozkládá ten zvuk do více vlastně funkcí s různými frekvencemi a na základě nějaké analýzy toho, co lidské ucho není, typické lidské ucho není schopné rozlišit, tak část toho audia prostě zahodí. No a tím pádem dosáhne zhruba 10% velikosti oproti CD audio. No ale to už je letitý formát, u kterého dokonce vypršel patent, takže teď už můžete implementovat MP3, jak chcete. Nicméně existují moderní formát, modernější formáty. Ten licencovaný modernější formát je AAC, zase od konzorcia MPEG, který je vlastně designován jako nástupce MP3, takže lepší komprese, více různých profilů pro audio a podobně. No ale to, čemu jsem se chtěl dostat, je varianta zase z toho světa otevřeného. A varianta ze světa otevřeného se jmenuje Opus. Je to z roku 2019. No a je to otevřený standard pro komprimované audio, které má tu vlastnost, že když ho zkoušeli na vlastně slepých testech s posluchači, tak při stejném bitrateu měl vždycky nejlepší kvalitu nebo lepší kvalitu oproti těm všem ostatním formátům. Čili je otevřený a zároveň je velice efektivní. Takže Opus. No a teď jsme si teda něco řekli o grafice, videu a audiu. No a konečně to můžeme zkombinovat do něčeho, čemu se může říkat multimédia. No a tady se budeme bavit hlavně o multimediálních kontejnerových formátech. Proč vlastně takovou věc, to znamená speciální formát na to, aby jsme do toho uložili video, audio a další věci, proč to potřebujeme? Proč nemůžeme vzít videosoubor, audiosoubor, třeba nějaké titulky, zazipovat to a být s tím hotovi? No, protože potřebujeme zajistit nějaké vlastnosti třeba pro streamování po internetu. Jednou z těch vlastností může být, že potřebujeme, aby když dostaneme kousek dat, tak aby v tom kousku dat třeba nebylo jenom video, ale aby tam bylo kus videa, kus audia, kus titulků a tak dále pro ten kousek toho, co chceme třeba přehrát. Takže je potřeba v tom kontejnerovém formátu řešit, jak prokládat ty jednotlivé části těch dat, jak zajistit třeba to, že můžu v tom
v tom multimediálním souboru se pohybovat, cyklovat, že jo, abych vždycky se dostal do nějakého bodu, kde mám synchronizovaný jak video, tak audio, tak třeba titulky a podobně. Jak zajistit, že mám třeba informace o kapitolách, bez toho, abych musel procházet celý ten videosoubor a podobně. Takže tohle se všechno řeší právě multimediální kontejnerové formáty. Těch kontejnerových formátů je celá řada. Některé ani nejsou multimediální, třeba JPEG ve skutečnosti není jenom formát pro ukládání obrázků, ale je to kontejner, protože k tomu obrázku tam máte i nějaká metadata. Zrovna tak ten audiosoubor ve formátu WAV je taky kontejner, protože máte nejenom ta samotná data, ale máte k tomu i nějaká metadata. No ale pokud se bavíme o těch multimediálních ve smyslu video, audio, kontejnerech, tak se bavíme o kontejnerech AVI, nebo právě od toho konzorcia MPEG zase v té sadě formátů, co vždycky vydají, tak tam je nejenom video, audio, ale je tam právě i část, která se věnuje těm kontejnerům, takže třeba takovéhle soubory jsou definovány právě tím konzorciem MPEG. S tím, že ten nejmodernější od nich je kontejnerový formát MP4, ve kterém typicky máte video, audio a tak dále. No ale existují zase i otevřené kontejnerové formáty, takovým nejznámějším je Matroska, ale existuje i jiný OGG, který je od vlastně toho společenství, které definuje ten audio formát Opus. Když už jsme u té Matrosky, tak to je zkrátka otevřený formát pro kontejnerizaci multimédií a od Google je jeho podmnožina WebM. Tak jako bylo WebP pro obrázky, tak WebM je pro multimédia, ale je to taková podmnožina, která umožňuje v tom WebM mít jenom ty otevřené formáty pro video a audio. Takže u videa se bavíme o WP8, 9 a 1, u audia tak se bavíme o Vorbis, o tom jsem ani nemluvil, protože má toho svého nástupce Opus, který je ten aktuální. Takže pokud se omezíte na otevřené formáty, tak můžete je použít tady ten kontejnerový formát WebM.